Pretty tutto. Máš tam ty trigenty? Co? Jako... Ne, můžeš tam mít jako elfy. Ne, já bych se mít mohl tom kompleku. Jo, no ty vole, jak se schovávají v lese, jasný. No. To je úplná pecka, akorát kluci to moc nechci hrát. Protože to je jako kráva a musí se to celý naučit, že jo? Jo. Ale je to fakt prdel, ty vole. Ty vole, Jerry. Jedním kolečkem přes, takže už nikam nejedem. Nic, jsme v červený. To... Ne. A že přežil to jedinej Jerry, no ty vole. To mi něco připomíná, velký.